Mně se líbila ta osnova pana Hudečka, cena, komfort, rychlost, takže na to navážu. Komfort a rychlost jsme probrali, tak já se zdržím u té ceny. Jedna věc je financování dopravního podniku a kolik stojí jízdné. Troufám si říct, že v dopravním podniku se krade, hodně se tam krade. Myslím, že se tam taky hodně plýtvá. Takže to první, co by měla nová radnice udělat, je udělat hloubkový audit hospodaření dopravního podniku a srazit ty peníze, které dopravní podnik ročně od města čerpá, aniž by se snížila výkonnost dopravního podniku. Mimochodem, dneska jsme na zastupitelstvu poslali do dopravního podniku přes 1 000 000 000 korun a ta žádost o ty velké peníze byla dvoustránková. Mnozí z vás tady píšou různé granty, vědí, co všechno musí udělat pro to, aby dostali 50 tisíc od města, a ten tisk měl opravdu 2 stránky. Nebyla tam jediná tabulka. Nedozvěděli jste se z toho tisku, kolik stojí kilometr provozu tramvaje, metra, nic. Prostě jenom dejte nám 1 000 000 000. To je věc, která se musí změnit. A druhá věc ohledně ceny, myslím, že se například dá zvýšit cena parkovného pro rezidenty. V tuhle chvíli je to 700 korun ročně, je to méně než za psa. Je to cena, myslím, velmi nepřiměřená za veřejný prostor, který to auto konzumuje. A příklad, myslím, že velmi sociálně citlivý, taková parkovací karta by mohla stát 7-8 tisíc a pokud by majitel auta doložil, že si koupil roční jízdenku, tak by se mu ta cena z toho třeba mohla odečíst. Druhá věc, myslím, že rodiny, které celé rodiny využívají MHD, mohly by získat nějakou rodinnou slevu, zkrátka koupíte si 2 dospělí a 2, 3, 4 děti celoroční jízdenku, je to poměrně velký zásah do rodinného rozpočtu v tom jednom měsíci, šlo by například ty platby i rozdělit, tak jako můžete platit pojistné třeba po čtvrtletích. A rozhodně, vracím se k tomu začátku, nezvyšovat jízdné, protože už teď, pokud nemáte tu roční jízdenku, tak ta cesta autem opravdu může být levněji a je to špatně.